Drago a Filip. Dneska vydáme závod. Tady je cíl. Převedeme přes les, tamto, potom také skočíme, a zpátky. Ten, kdo vyhraje, musíte napsat do komentářů, že je pro. A musíte mu dát odběr a like. Tak začneme. 2, 1, teď. To neměla být. Vypadá to, že vyhraje Filip, ale já... Tak musíte napsat do komentářů, že je to pro tak čou dalšího videa. Čau.